Mě to žužilo. A nevím, jak to bude vidět, protože tím jedeme do Jihlavy do zoo. Takže mám všechno ukážeme. Počíme. Kozy, prase, prase. To se ale dobře začalo, ale začátkem kozy. Ukážeme vám kozy. Ukážeme vám kozy. Ne, kozy vám neukážeme, aspoň ne teda. Co? Točím. Já myslím, že jim to dali jenom, aby tam měli jídlo. Dívej, tady mají potravu, mají semno. Už jsme po prohlídce. A jak si teda začalo trošku pršet, takže trošku začínáme být mokrý. Takže já svůj super chleba se šunkou, co jsem si namazala. No a půjdeme teda teďka ještě do City Parku. Jou. Hledat Lucince nový boty, protože nosí jenom tohle. To je tak asi všechno. Takže jdeme. Takže vybíráme boty s cucou a jak si můžete kouknout, tak to cuce nejde. Takže stále vybíráme boty a jelikož venku prší, tak budeme ještě tak minimálně hodinu vybírat. A stále jí to nejde. Co to je za boty? Nevím, jaký se dělá. No, tak vidíte, no, tak tady sedím s botama. Co? Lučo, dobrý? Ne, to jsou ty ohnutý, viď? To jsou bačkůvečky.
Tak co? Jsou mega pohodlný a měkký. Ale taky nemáš skoro žádnou. No tak to se nedivím, hele. Nebo mají? Ne, oni jsou fakt měkký, mají podrážku. Dáš? Zahně se. Měkký. Že jo? Číslo menší. Tak se tady paní. Nejsou. Ty jo, to jsou fakt pojebačky. Tak se jdu taky podívat na nějaký boty, ale tady žádný pěkný nemají. Co je? Jako je to hrozný, jako třeba sálovky ani na mě nemají. Mají adidasky, no. Češiši, to jsou hrozné boty. Co to je? Bože. No, sálovky, to už jsem si kupoval. A, co pak? Líbou se boty? Ne. A tady jsou chlapský, hele. No. A dětský, hele, moje velikosti. Tohle dětský jsou přímo tvoje, hele. Jej, tady který si cucak chtěla koupit. Já jsem si se podíval. Já nevím, je to hruza tady tu kejš. Co tam bude? Ještě počkej, ještě chci zkusit tam to měkký, tam na začátku. To je takový ty... Budem zkoušet teda nějaký, co jsou na začátku.